Já se Nelly Bohemia moc těším, že to je jeden z nejtěžších závodů u nás. Uvidíme, co nově polookruhové RZty, jak to půjde nebo nepůjde. Bude to dobře hustý. Musím říct, že kdyby mi někdo řekl, že poprvé nebudeme na třetím místě, byl bych nadšený. Pneumatiky nesám povedly, auto funguje skvěle, celkový závod hodnotím velice kladně. I to počasí se nám vyšlo, protože ten handicap se trošku maže výkonový tím počasím. Doufám, že takhle bude pokračovat zítra. Už jsem se viděl skoro na rampě, že budeme třetí a slavit, ale bohužel až do servisu nebo na cílovou rampu se nám to nepodařilo dotáhnout. Bohužel technická závada nás zastavila z krásného třetího místa, který pro nás by bylo bývalo úplně to maximum.